Takže zdravím všechny, já jsem Ogi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát máme pozvánku na zítřejší livestream. Dneska tady máme 2.8.2016, úterý, a zítra od 10 do 12 hodin si tedy dáme dvouhodinový, asi teda dvouhodinový stream, pokud to nevydrží nějak díl nebo míň, pokud se něco neposere, jako vždycky. A bude to teda ve středu 3.8. Takže doufám, že všichni dorazíte. Dáme si kleško, royálko. Nevím, jak to budu mít rozplánovaný, to jakože asi jak si budete taky psát. A potom mě napadá, že bychom mohli okopírovat Jirku a Gamera a mohli bychom si dát stream z GTAčka. Já vám tam potom zase hodím živě hlasování, vy si vyhlasujete, co byste chtěli, a podle toho se budeme taky rozhodovat. Takže já se na vás teda těším, doufám, že přijdete, těším se na vás, mějte se krásně a čus.